světová hrou. Jeho slovo pravda je má. On ukáže ti cestu správnou. Máme dobrý čas dneska. Aleluja. A budeme mít dobrý čas, jak Vlata říkal, zasíváme a přijde to. A my to uvidíme a my jdeme za hranici svých možností s manželkou. Řekl, co my všecko děláme, kde jsme za hranice, řeknete, že jsme v nemožných věcech, ale to je naše povolání. Amen. Nemožné věci jsou naše povolání. Pojďme postavíme ještě, pomodlíme se za Boží slovo. Aleluja. Amen. Haleluja, Otče. My přicházíme právě teď k Tobě. My přicházíme právě teď k Tobě, v této Boží přítomnosti. V této době. My se modlíme, my potřebujeme znát, Pane, Tvou vůli a Tvé slovo, aby zůstávalo v našich srdcích. Aby jsme mohli, Pane, žít to slovo. Aby jsme mohli jít s tím slovem.
aby jsme mohli dávat to své. Já se modlím právě ten za to shromáždění. Já se modlím, Duchu Svatý, aby jsi mě vedl, abych mohl dát ty věci, které ty právě dáváš a chceš mluvit do každého srdce. Jmen Ježíš. Ať Boží přítomnost je právě teď. Ať Boží přítomnost ve jménu Ježíš. Amen. Amen. Moc Svatýho Ducha. Když se Ježíš dotýká svatého Ducha, tak je to jisté, to je pro nás jako droga, my to chceme. My potom toužíme, my potom žízníme. A já věřím, bratře a sestro, že je doba, kdy Duch Svatý bude působit velice silně skrze ty, kteří se mu budou vydat. Já tomu věřím, protože ta doba se blíží. My to víme, Ježíš přijde, brzo, Ježíš přijde. Ale než přijde, je tady mnoho lidí, kteří potřebují spasení, kteří potřebují zachránění. A já věřím, že Duch Svatý bude dál. Bude Bůh hledí do každého srdce. A já věřím, že srdce, které je otevřeno, bude naplněno Boží přítomností. Bude naplněno pomazáním a poznáním. A budeme chodit v moci. Já bych udělal dnešní kázání ze skutků, protože když vidíme a čteme skutky apoštolské, vidíme Boží moc v akci skrze učedníky. Já bych se nejdříve podíval, pojďme se podívat do skutků první kapitoly. Skutky první kapitola. Skutky první kapitola. Až do toho dne, v němž dal přikázání apoštolům, kteréž byli skrze Ducha Svatého vyvolil, zhůru zatěst, kterýmž i zjevoval sebe samého živého ve svém poučení, ve mnohých jistých důvodech za 40 dnů, ukazuje se jim a mluví o království Boží. Shromáždil je a přikázal, aby z Jeruzaléma neodcházeli, ale aby očekávali zaslíbení Otcova, o které jste prý slyšeli ode mě. Nebo Jan zajistě křtil vodou, ale vy pokřtění budete Duchem Svatým po mnohých těchto dnech. Oni pak odešli, otázali se hořkou Otce, pane, v tomto čase napravíš království izraelské. Ale dostanete sílu, říká jiný překlad, Ducha Svatého. Nechoďte nikam, než dostanete sílu Ducha Svatého, který na vás sestoupí. Bratře a sestro, to je velice důležitá věc. Nemůžeme sloužit bez toho, aby na nás nesestoupila síla a moc Ducha Svatého. Nelze sloužit. Já jsem slyšel příběhy misionářů, kteří byli v biblických školách, znali opravdu, byli dobře vyučení, byli dobře vyzbrojeni, ale přijeli na misijní pole, a ne, no to nefungovalo. Nefungovalo to. Proč? Protože zapomněli na toho, který to dělá. To je velmi důležité. Ty nikdy nic neuděláš, já nikdy nic neudělám, ale Duch Svatý to může udělat. A to je velice potřebný. Setkal jsem se s křesťanami, který, bratře a sestro, vymítali démony a řvali na démony a řvali na ďábla. Nic se nestalo. Proč? Protože zapomněli to. My to musíme vědět. Když jsem byl v Maďarsku na konferenci, kde bylo 6000 lidí, bratře a sestro, a kazatel jenom řekl, a v tu dnu přišel Duch Svatý, a řekl Duch Svatý, tak se tam ty lidi zvedli a tam jste cítil vlny. Ta pomazání, jedna babička tam seděla, začali takhle se jí noci klepat kolena, a vyskočila, začala tam běhat, protože nemohla Duch Svatý sestupovat, protože mi tam věřili. Ale co ti chci říct? Tam přišel kazatel a tam stáli ve frontě lidi, kteří potřebovali vysvobození. A čím více blížili k tomu kazateli, protože tam bylo pomazání. To je přesně to, co kazatel musí mít. Pomazání kolem se. Jsou určitý lidi a věřící kazatele John Wimber, Walter Bonke. John Wimber ten seděl jenom v divadle vedle, křičeli, démoni, utíkali. Proč? Protože pomazání. On věděl, kdo to dělá. Duch Svatý.
A apoštol Pavel se nám říká, nežiju já, ale je Kristus. Amen. A to je přesně to, co potřebujeme. Ty potřebuješ, aby si přišel domů po nějakých 14 dnech, nebo kdybys byl doma, demoni si vždycky stěhují domů, abys přišel, otevřel dveře, a Bůh je tady, a nebe. To je přesně to, co potřebuješ, bratře, sestro. Abys přišel domů a přesal tu autoritu v pomazání. Protože demoni nemají rádi pomazání Ducha svatého. To je velmi, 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 velmi důležitý. Nesmíš zapomenout, že to, co Duch svatý dělá, neděláš ty. A když jdeš něco dělat, nesmíš zapomenout na něj. On to dělá, nic skryt, nikdy nic neuděláme sami. Nefunguje to. Je to postavený na těle, je to postavený na písku. Ale když to postavíš na Duch svatý, funguje to. Má to charakter, protože Duch svatý vždycky jde z Ježíšovou vůli a Otcovou vůli. A to je velmi důležité. Dostaneš sílu svatýho Ducha. Až skončím kázání, povolám lidi, kteří budou chtít sílu Ducha svatého dopředu, my se svatým budeme modlit a mazat vás olejem, aby Boží moc se stoupla do vašich životů. A my jste přišli domů. Naplnění. A jenom řekneš, je to Ježíš. A už se tam bude vítat. Boží přítomnost. Ježíš. Když se Ježíš přeplavil na druhý břeh, co se stalo? Ježíš, všimni si, Ježíš se přeplavil na druhý břeh. Vůbec jsi neřekl. On ani nevyhledával to člověka, jak tam bylo napsáno, že je potek robí, ale on sám přišel, a co je ti do nás, proč nás? Vidíte to? Pomazání. On věděl, že přijel někdo, kdo má určitý pomazání. A to je velmi důležité, nesmíme zapomínat na Boží moc a Ducha svatého. Pojďte se posadit, všude tady je místa. Taky, pojďte. Naši věřící Drnburka. Moc Ježíše Krista. Bez Ducha svatého se tě ani Bůh nepoužije, věříš mi? On se tě bude používat, já myslím v nějaký konkrétní jasný službě. Protože musíš být oblečený z výsostí, musíš být oblečený z mocí. Nebude to fungovat. Budou fungovat někdo některé věci, ale nebude to vytrvalé ovoce, ale když to Duch svatý začne dělat. A my potřebujeme být pomazaný. My potřebujeme, aby to lidi viděli. My potřebujeme, aby lidi, když před námi řeknou lež, aby Duch svatý řekl ty lháři. Když jel jeden kazatel Finé, znáte Finé? To byl mocný boží služebník. A on jel ve vlaku a naproti seděl nějaký hříšník a on se na něho podíval. A on, naše oči mě usvědčili! A tím měl pokání! Já se na něho díval, protože Ježíš pronikl do hlavy, že se moc svatého pokrylo. Slyšel jsem jednou kazatelovi, já nevím, taky myslím, že to byl možná i taky Finé, jel vlakem jenom kolem nějaký vesnice. Víte, co se stalo? Tam byla hospoda. A on se tak koukal z okna, říkal, pane, přeměň to tady. Když jel na zpátek, za několik let, tak kouká, z toho byla modlitevna. Protože moc Ducha svatého tam zůstala. Šel do té restaurace. A to je to můj důležit. Já chci, abyste přemýšleli o tom. Tu práci neděláme. My toužíme po darech, my toužíme, aby jsme byli viditelní, my toužíme vkládat na nemocní ruce. Pozor, dělá to vždycky, je to moc Boží. Je to moc Boží, dělá to vždycky. Vždycky. Pane, v tvé jménu se nám podávají démoni. V tvé jménu, funguje to. Ano, fungovalo to. Proč? Protože Ježíš řekl, a na ty Ducha svatého, běžte. Zdali jste to zadarmo to nejde. Vyšli a kázali všude. A Bůh potvrzoval ty činy. Proč Bůh nepotvrzuje činy? Dnes, víc on to řekl. Já říkám někdy, jsem byl nakonec, říkám, pane, když budu upřímný a Bible mluví o utrpení, od rána do večera jsem v pomazání, teda potom. Ale kde je moc uzdravení, kde je moc proroctví, kde je moc, která má přicházet, vejděte do domu, když jsou tu nemocný, vazejte olejem, uzdravujte, řekněte jim tady Boží království, kde to je, pane?